jako... Přečte to do piči. To ti nežeru, ale! Tohle mě dostalo. 100% jo? Nic proti ale dostal. Já to chci, dej to na YouTube, dělej, i hned, jinak si s tebou nikam neradím. Okej, vyžádal si to. Ty jsi prasák. Ne, ne, a tohle byl kde? Jedal úplně luxu. Dojebané papíry. Se mi nějak divně hraje, nevím proč. Ok, Rick, už natáč. Nemám se, jak si chtěl. Ty vole. No jasný. Přímo úplně... A dal mě. Protože ten tlumič úplně napitel. První tu takhle M16. Já. Já. Ale ne, já to myslím jako, že takhle... Tak se mi vůbec nedaří. Já o tobě věděl. Já o tobě tak.